Po absolvování obchodní akademie v Praze pracoval krátce v živnobance. Zpěv studoval v letech 1905 až 1907 v Pivodově pěvecké škole a K. Wallersteina, 1908 až 1910. Debutoval v Plzni rolí jedníka ve Smetanově Prodané nevěstě, 1911. Následně přijal angažmá v zahraničních operních souborech. Kiel 1912. 1913 Hamburg. Kodaň. V období první světové války zpíval v opeře Městského divadla Královských Vinohrad. 1914 až 1915. Od prosince 1914 do června 1915 pohostinsky vystupoval v Pražském národním divadle. Členem jeho operního souboru byl od poloviny 1915 do roku 1919. Následujících 20 let, 1919 až 1939, působil v ostravském NDMS jako operní pěvec, režisér, překladatel operních i operetních libret a scénograf. Kromě svého hlavního oboru našel uplatnění také v operetním souboru. Jeho kultivovaný lyrický a později bafotenor vynikl zejména ve smetanovských rolích i v postavách českého a světového repertoáru 19. a 20. století. Režijně se podílel na tvorbě řady operních inscenací. V mnoha případech i jako zpěvák, režisér a scénický výtvarník současně. Patřil k organizátorům i solistům koncertů Kruhu přátel vážné hudby, Spolku pro komorní hudbu, ostravských pěveckých spolků, Lumír, Záboj, Židovský pěvecký spolek, a od sezóny 1927-1928 také abonentních koncertů symfonické hudby, pořádaných dirigentem a šéfem opery NDMS Jaroslavem Foglem. V roce 1939 emigroval do Íránu. Ve válečných letech byl profesorem státní konzervatoře hudby a ředitelem operní sekce ministerstva kultu v Teheránu. Po návratu do vlasti se stal v letech 1946 až 1947 ředitelem a šéfrežisérem opery Slezského národního divadla v Opavě. Vedle své divadelní práce se zabýval také redakční, publicistickou a pedagogickou činností. V době ostravského působení k jeho žákům patřil např. Baritonista Václav Bednář.